Ahoj, máme tady další díl a dneska bych rád tady něco odkopal trošku pryč. Vytvoříme ten harvester pylon a ještě jsem si tady napsal inkubátor kvůli včelám. Podíváme se na to, na harvester pylon, jsem si tady přidal. Kvarclaby, iron body, hail bale, ok. Co tady otravuje tenhle ten? 45 emeraldů se zbláznil. Bumblebee expon za 24, krásný. Takže v bordel uklidíme, ale teď tady potřebuji 6 kousků. Tohle naházíme zatím sem. Takhle. Zase zapadá slunce. Já jsem tu hru pustil, jenom jsem ji nechal běžet, něco jsem tady dělal doma, takže tady se vytvořilo spousta brambor, spousta vítů, spousta sugarcaneů a k tomu spousta dřeva. Nějaký ty semena jsem tam naházel k tomu a já se vyspím. Zabil mě tady zase nějaký utopenec. A takže, co my potřebujeme? Iron body máme. Kvarclaby máme. Iron si ještě vezmem. Polish blackstone. Máme nějaký soapstone. Kiwi. Coal. Blackstone. Polišce dělá, dáme 4. Polish blackstone, ok. A 9 V2. Pokud si dobře pamatuju, se vytvoří hail bale, tak. A ty iron body máme. Harvester pylon. A co jsem koukal, tak se harvester pylon dá takhle. Vezme se velík s vodou. Bucket. Status a něco položit nahoru, takže třeba truhlu. 4. Oh, required for operation, jasně. Tak tomu hodíme. Schválně, kolik vydrží to dřevěná. Super. Sklizeno, krásný. Tak dáme 7x7. Nebo co tam ještě má? 9x9, no jo, paráda. Tak jo, necháme to pracovat. Harvester pylon máme. Inkubátor. Inkubátor, iron, hellbale, daylight, takže sklo, nedrokvarci, to máme všechno, 3 skla, nedrokvarc, není, tady 3, akorát, dřevo máme, okej. Okay.
Daylight. Jo, sleby. Hail Bale. A Iron. Tak. Inkubátor. Máme. Tohle. Máme. Nevím, jestli třeba energie k tomu. Protože jo. Takže pak se na to podíváme zblízka. No a já to tady trošku odkopu, abych měl víc prostoru a mohl lépe skladovat. Takže začneme takhle. Shapeless. Hop. Hop. Jiskyně. Zarovnal bych to asi na tuhle tu úroveň, takže já to tady trošku odsekám a uvidíme se za vteřinku. Tak, chviličku, ať vidíte, co tady děje. Odsekáváme do nějakého tvaru. Takže za chvíli pokračování. Tak, jelikož potřebuji doplnit nějaký prostor, tak si vytvořím building kvantku. Ne, to jsem měl blbě. Třebu tohle. Tím my doplníme hlínu. Tak, abych to nemusel ručně naklikávat. Šup, takhle. A celkem se mi líbí ta zelená tady v tom biomu, takže použiju. Tak, OK. A já to tady ještě dorovnám a uvidíme se za chvíli. Tak jsem se tady nějak vyštípal, vezmu tady nějaký dřevo. Udělám si pár čestek. Tak, 1, 2, 3, 4, 2, 2. Tak, máme tady nějaký skládek. Miniaturní. A takhle, takhle. Tohle samozřejmě neotevřu, takže rozbít. OK, mohl bych udělat prostor nad tím, ale tady vysekneme díru. To máme stejný. To. No a nasázíme se sem věci. Sem dáme kamení. Sem dáme suroviny. Dáme hotové suroviny na zpracování. Sem nějaký kvídle. Tady si dám třeba dřevo. A já to jdu tady přenosit. Uvidíme za chvíli. Tak. Něco už jsem tam nacpal. Teďka pozbírám nějaký ty zajímavější suroviny. To máme trošku pohromadě, protože to ještě bude na chvíli. A takže tohle redstone torch, ježiš, to někde padlo, nějaký bordel. Crimson gold. Tak, diamanty, crimson. Berem, berem.
Solium dust. Tinkering table, Solium gemstone, ok. 23 total mining speed, super. Bone block nepotřebujeme teďka. Tohle berem. Kýmeče. Glowstone, tohle. Tohle. Gastýry 4 dokonce padly, někde nějaký truhly. Zajímavý. No a to asi zatím stačí, tohle rozhodíme. Gold, gold, tady jsou hotové věci. Takhle. Gástýry taky. Tohle strčíme všechno sem. To jsou nějaký drobnosti. Sturdy B-cage. Tak. A co my do tohohle potřebujeme? A co máme tady hotovýho? Productive bees. Bee inkubátor. Baby bees. To je super, ale breeding. Iron bees, ashy mining plus crystalline. Gold bees, crystalline plus manson. Crystalline comb. From quartz nest in the nether. OK. Tohle si odškrtneme. A tohle si odškrtneme, ať na tom můžeme pracovat. Reed nest. Reed nest je tady ten. A. Honeycomb? Já jsem tam ten beehive položil tady. Jsem tady viděl lítat včely. Vložil jsem tam 3 lahvičky, anitrít, anikomp a zatím se tady nic neděje, takže já musím zjistit, jak to funguje. Fly in and out in these and try to hide in inventory. Glass bottles to honey bottles. I'll need plenty of honeycombs for treats. Mm-hmm. Expansion box. OK. A centrifuga. OK. To ještě zatím dlouhá cesta. Upgrade base. Diamanty, emeraldy, sticky. No, dobrý. Tak jo. Tady lítá potvora. A ji chytím tady do toho. TKJ. A co to udělá? Productivity high. Be high position. OK, necháme ji tady a uvidíme, co to udělá. Myslím si, že budou třeba hodně tady těch domečků. Tohle zbytečně vysoký, bych řekl. Co harvester? Harvester harvestuje. To fajn. Tak, spousta tady těch blbostí. Vezmeme si tady ty. Půjdeme na lov. A co jsem zjistil, tak jsme kousíček od strašidelného hradu. Takže já jsem tady
si postavil na hranu vody a vidíme ten obří zámek, hrad, na kterém jsme začínali. Něco se tady děje? Neděje. Dáme tomu čas, když tak to pak vyměníme. A tady máme inkubátor, autofeed, nebo ta torč, že už bychom ji mohli vyrobit. Megatorč, dva diamanty. Ještě nebudem plejtvat. Kitty slippers to jsou. Jo, ale oni nejdou vyrobit, jo. Jdou jenom někde najít ten artefakt, jasně. Tak to zatím necháme bejt. A jak je na tom slunce zapadá. Tady to vypadá hrozně divně, když to ve vzduchu. Upravíme, vykopeme větší. Vyrobíme střechu. Tak pojď dolů, jdeme spát. Tohle máme, altemodium. Takhle. Reddit. Ors altemodium. Deep dark. A my potřebujeme nějaký ten portál. Nebo trána. Jak to bylo? Portál. Teleport. Altemodium ingot. No. Altemodium pan chance. Altemodium comp. Vyspíme se. A já se vydám na průzkum. Asi tady někam nad tímhle směrem do těch lesů. Zkusím najít nějakou vesnici a trošku jí grífnout. Tak až něco zajímavého najdu. Tohle tady ještě teda složím, to nepotřebuji tát sebou. Tohle taky mu tát sebou. A až něco zajímavého najdu, tak se zas ukážu a myslím, že to bude relativně brzo. Pozbíráme nějaký včely. Jestli nějaký najdem. To je nějaký pavouci. A jak jsem si vzít nůžky a vybrat nějaký. A pojď holka. Yellow carpenter. Berem. Tak. A já pokračuju dál. Tak, narazili jsme. Ne, narazili, zasekli jsme se. Načítá se to. A nevím, už jsme tady u toho byli, protože ta mapa je tady objevená. Včelu jsem cestou vzal. Tohle není ode mě, takže tady vezmeme dřevo. Dvanáct kousků, se tam snad dostaneme. To udělá, ale vezmu to. Truhla. Tak. Zlato. Přilba. Compressstone. Bunny hoppers. Increase the bird jump height and grant full damage. No, tak. My o kočičích a oni tady jsou králičí. Tak. Nacpeme to do toho.
bych se musel nasadit, jo, abych neměl fall damage. Lesnice. A to vypadá, že už jsem ji našel. Akorát to nepamatuju. Jo, to je ta kovářská. OK, tak se sekni. Tady nic zajímavého. Brambory a dřevo. Maximálně, že by tady byl nějaký prodejce. A to byla ta vesnice, kde jsem nazbíral nějaký. Nějaký jídlo. Tak, a já jdu na poušť. Takže zase za chvíli. Tak, máme tady nějakou Ashy Mining. Berem. Pokračujeme dál. Tady je vidět spawner. A těch spawnerů je tady víc. A nevím, co se tady bude dít. Takže takhle rozbijem. Tak jo, pauza. Tak. Bin. Diamant neberu. Xichorium. Máme další. To mohl seknout. Vytrsku. Destruction pickaxe. To zvláštní, že se to objeví takhle na povrchu. Čekal bych to někde v nějakém dole. A vidíte, že ta poušť nebyla moc velká, takže pokračuju dál. Tak, jeden z questů, myslím, je najít kravský mlíko. Tak, quest complete. Je malá kravička, no vidíš to, zabíjet vás nebudu. A tady poloostrov končí, no, takže pokračujeme dál. Narazil jsem tady na Waystone. A na jeden jsem narazil i v Netheru, takže se tam dá asi teleportovat, ale tam to teď zkoušet nebudu. Počkám, až najdu nějaký tady zas v Overworldu. Tak, chvilku počkám, jestli to zas načte do saveu a za chvíli zase pokračujeme. Tak to vypadá, že žiju na nějakým obřím ostrově, protože to tady obcházím dobu a kolem je voda, voda a pořád voda. Tak, tady jsem našel včelu. Máme sand nest. Nevím, jestli tam i zůstane, když ji pak vyložím doma. Ale jdeme home. Dobře, načti se v klidu, máme čas. Vyspíme, dáme back. Skvělá věc. Na východ slunce, pěkně na pláži, že jo, dobrý. Delfíni.
Já to tady zase ještě kousek popoběhnu. Tady jsem narazil na domeček. Beru. Na vlky. A na to, že jsem zase na druhé straně ostrova a samozřejmě jsem nikam nedošel. Tak, uvidíme za chvíli. Tak, tady jsem zahlíd na mapě něco velkého hnědýho. A klasicky bych řekl, že tam budou nepřátelé, že jo. To nebude úplně jako friendly stavba. Uprostřed ničeho. Aha. To začíná objevovat, tak já mažu pryč, děkuju, nechceme. Sekni se, ano, to je nejlepší, když se člověk snaží utíct. Asi rejdři. Spousta včel kolem nás. A my zase samozřejmě dojdeme tady k vodě. Jak už to tak na ostrově bývá. No, myslím si, že jsme toho moc nedokázali v dnešním díle. Troška objevování, troška norování, nějaký včelky a spousta waiting for server, že jo. Tak, ještě jsme popoběhli. Pozbírám tady nějaký kantolupky. Waiting for server, OK. A myslím, že exploration bude nejlepší za kamerou, abyste nemuseli sledovat tady tu hrůzu, která se tady teďka děje. Nevím, proč se to děje, z ničeho nic. Takže ještě za chvíli. Takhle, já mám asi tušení, proč se to děje, ale já mám jít zítra do práce. Tak možná proto. A tady jsem vám chtěl jenom ukázat, taky tady pěkný les z aspenského dřeva. A krásný waiting for server. Ples. Klej se nám hodí. Jestli pak víte proč. Ano, na terakotu a na flower poty. Abychom jich mohli vyrobit víc a pěstovat víc kytek krávy. Zase nějaký konec ostrova, ne? Tak, já jsem se musel vrátit zpátky, protože se to začalo sekat tak, že jsem nebyl schopen postupovat. Nevím, co se to děje, asi budu muset restartovat hru. Tak to je příšerný. Tak. A já to tady pak trošku ještě doladím, dotáhnu hlínu, aby ta tráva byla všude zelená. Upravím PC a buď to udělám na kameru, za kamerou, a pak uvidíte výsledek. Jediná ještě věc, co chci udělat, podívat se, jestli se tady něco dělo tady s tím, jestli to vytvořilo nějakou věc, nevytvořilo, tak když sneak while releasing the B to reset, ježíš, kam to dává tohle. Nemyslí to. Shift click, ne, to hodí sem. Ashi. Bože můj, to je sekáníčko. Já nevím, co tady ta potvora udělá, když
asi někam odletí pryč a už ji nenajdu. Sturdy. Green Carpenter, Ashimi Mining. Já se na tohle opravdu musím podívat, ty včely mám rád, takže se to nastuduju a ať jsem schopný podat taky nějaký výkon ve včelařství, že jo. A něco jsme nazbírali, já to zase uklidím, něco vyrobím, něco pozbírám a díky za pozornost, mějte se.